tu problema. Kubo, dobře.
Co? Jo, no. To jest serio. Kurva, Lukáš zaří pořádně. Ty běžte ven, hoši, vole. Zaří na ně robil, nemůžu, pičo. Uvidíme, kolik je 40, no. Buď to někdo prostřelí z dálky, vole, nebo nějaký odražený, vole, zapomenutý. Jo, no. To je rožek nebo aut? Honzo, dejo! Dobře, Luky, dobře. Dobře z toho klidu. Má něco s nohou. Lukin. Už kulhal, má něco s nohou. Jo, no. Kolínko. Pojď si! Fight.
dámy, vole. Nemůže, vole. Myslím si, že on to neuběhal. Já bych to taky neuběhal, protože bych si dal poločas a byl bych dobrý. Mám 10 minut, vole. Thank you.